Ve svém autě máte zřejmě jednu věc, kterou si přejete nikdy nepoužít. Jste ale velmi rádi, že ji tam máte. Může se totiž stát, že ji budete jednou skutečně potřebovat. Ano, je to náhradní kolo, rezerva. Pokud jste realitní makléř, případně uvažujete, že byste se jim chtěli někdy stát, mám pro vás nabídku. Tato nabídka může být užitečná i pro vás, kdo o této profesní možnosti v této chvíli neuvažujete, ale dokážete si ji představit do budoucna jako možnost. Dobrý den, jmenuji se Jan Svoboda a jsem majitelem realitní kanceláře Remax Harmony. Moje nabídka spočívá v tom, že bych se s vámi rád seznámil a představil vám sebe a zázemí naší kanceláře. Třeba právě pro vás se já mohu stát tou užitečnou rezervou pro případ, že byste jednou ve své kariéře potřebovali udělat změnu. Pokud i vám to dává smysl, zavolejte mi nebo napište a domluvíme si schůzku. Těším se s vámi brzy na viděnou.